Kamarádi a kamarádky, dnes bych vás rád pozval do svého rodného města Havířova. V tomhle paneláku jsem se narodil a prožil 20 let svého života. A tady na tomhletom dvorku byl náš klučičí ráj. Na kopečku, který je tady poblížka, který nám tenkrát připadal hrozně prudký, jsme se učili lyžovat. Tady na této louce jsme hráli fotbal. Kousek odsud je klepáč na koberce, kde jsme zkoušeli první akrobatické kousky. A tady jsme to prostě milovali. Hledali jsme na jaře vždycky v tom asfaltu tady vhodný důlek, do kterého jsme cvrnkali kuličky. Když už nám to připadalo takové zdlouhavé, vymysleli jsme si hru zvanou kaše. Jak se hraje kaše? Vyhloubíte důlek, ten jsme hloubili vždycky tam z boku toho paneláku, a do důlku hážete podle dohody 2, 3, 4 i 5 kuliček s tím, že když vhodíte, musí všechny zůstat vevnitř, ale jedna vyskočit. A ono to je docela kunšt. Takže se důlek plní kuličkami a když se vám podaří vhodit tak, jak máte, berete všechny ty kuličky. Jednou jsme tam takhle hráli, bylo už to v podvečer a na mě přicházela řada s tím, že důlek doslova praskal ve švech. Těšil jsem se, že mám šanci, ale v tom se ozval: Radku, domů! Poznal jsem mámu a využil jsem toho, že mě neviděla, protože tam z té strany nejsou okna, a hrál jsem dál. Zadařilo se, sebral jsem celý obsah důlku a jelikož s jídlem roste chuť, tak jsem pokračoval ve hře. A když se zase blížila na mě řada a zase jsem měl šanci, tak se zase ozvalo: Radku, domů! Opět jsem mávnul rukou, protože jsem chtěl hrát dál a neslyšel jsem v podstatě ani na třetí zavolání. A pak už byla tma, a tak jsme s klukama vyrazili domů. A když jsem vyšel po schodech nahoru ke dveřím a zaklepal, tak mi nikdo neotevřel. Zkoušel jsem znovu zaklepat, zase nic, zazvonil jsem, dveře se neotvíraly. Naštěstí jsem měl na krku klíč, a tak jsem otevřel dveře, vstoupil do tmavé předsíně. A tmavé byly i pokoje, tma byla i v kuchyni. A tak jsem rozsvítil a na stole uviděl večeři a vedle toho lejstro papíru, na kterém bylo napsáno: Radku, odjeli jsme k tetě do Českého Těšína, snažili jsme se tě volat, ale neozýval jsi se, tak jsme odjeli bez tebe. Najez se, udělej úkoly, umyj se a běž spát, přijedeme hodně pozdě. A mě, přátelé, opadla brada, protože já do toho Těšína k tetě jezdil hrozně rád. Oni totiž s manželem farmářili a měli doma slepice, husy, kachny, ovce, koně měli dokonce i, a hlavně byl tam můj oblíbený pes Asta, na kterého jsem se vždycky hrozně moc těšil. A tak to bylo kruté zjištění. Navíc jsem se v noci bál sám doma. A když jsem pak večer usínal v posteli, celý vystrašený, sám, tak mě napadlo, že vlastně kdybych zareagoval alespoň na to druhé nebo na to třetí zavolání, že by bylo vystaráno. Tak jsem vám chtěl říct, že rodiče stojí za to vždycky poslouchat, protože vás milují a myslí to s vámi dobře. A je dobré zareagovat, když ne na poprvé, tak na podruhé, nebo alespoň na potřetí.